Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval teologa, filozofa, profesora na Univerzitě Karlově, faráře Akademické farnosti Praha, profesora Tomáše Halíka. Tento díl bude o víře a smyslu života. Proto se, dámy a pánové, již odpojte od okolního světa. Offline Štěpána Křečka právě začíná. Dobrý den, pane Halíku, vítám vás v našem podcastu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já si to moc vážím, že ve svém nabitém programu jste si na nás našel čas. Žijeme teď v době, která je plná emocí. Vidíme, že po Evropě se hodně stávkuje, demonstruje. V České republice to zatím vypadá možná o něco klidněji, ale když se zaměříme na tu naši zemi, tak někdo mi možná mohl získat takový názor, že nám tady chybí víra, že mnoho lidí o sobě prohlašuje, že jsou ateisté, že vlastně v žádné náboženství nevěří. Dokonce ze statistik se ukazuje, že ta míra ateismu v naší zemi je výrazně větší než ve zbytku Evropy. Myslíte, že to je něco, co nám tady v naší zemi chybí, a proč právě v České republice je ateismus tak rozšířen? No, tak to je obrovská plejáda otázek. Latinské přísloví nám říká, kdo dobře rozlišuje, dobře učí, tak já se pokusím trošku rozlišit. Já si myslím, že tenhle ten předpoklad, že jsme tou nejateističtější zemí a tak dále, že to není pravda. Že je třeba opravdu přesně rozlišovat, co si pod těmito nálepkami představujeme. Je pravda to, že v naší zemi je nápadně nízký počet lidí, kteří se hlásí k církvím, kteří se zcela identifikují s některou z těch církví, zejména těch větších, známějších. Ale to neznamená, že ten zbytek jsou ateisté. Ten počet lidí, které bychom označili jako ateisti, a za chvilku si řekneme, kteří to asi jsou, nebo ti, kteří se také, a to je zase něco jiného, kteří se považují za ateisty, tak těch ateistů buď těch militantních ateistů, nebo těch ateistů, kteří jsou skutečně věřící, že žádný bůh, žádná transcendence není. Těch je také relativně malý počet, podobně jako v řadě evropských zemí. Těch, kterých je nejvíc, to jsou ti, kteří jsou mezi tím. Ty, které současná anglosaská sociologie náboženství, a to je vlastně můj akademický obor, nazývá nones. Podle toho, že oni na otázku, jaká je vaše náboženská afiliace, vaše náboženská příslušnost, odpovídají non, žádná. Ale to neznamená, že jsou ateisté. Mezi těmi, zvlášť u nás, asi bude největší procento těch, které bychom označili za apateisty, kteří jsou v této otázce apatičtí. To znamená, nemají vlastně nic moc proti náboženství, proti církvím, ale mají pocit, že to je něco, co nesouvisí s jejich životem, čili jsou vůči tomu lhostejně apatičtí. To jsou ti apateisté. Pak, a teďka ta jednotlivé prvky té škály, kterou tady jenom tak malinko nastíním, tak ty se samozřejmě také překrývají. Pak jsou ti agnostici. Že během 20. století ten počet těch ateistů trošku ustoupil ve prospěch agnostiků, to znamená těch lidí, kteří říkají vlastně to, jestli Bůh je nebo není, je rozumem nezjistitelné. Já nejsem ateista, ateismus ten vítězil hlavně v tom 19. století, s tím materialismem 19. století, to už je za námi, tak říká ne, zvlášť těch vzdělaných lidí, já jsem spíš agnostik. Já se domnívám, že je to
rozumově nerozhodnutelné. Takovým praotcem tohoto názoru byl významný německý filozof Immanuel Kant. A z toho někteří říkají, protože je to rozumově nezjistitelné, tak já se o to moc nezajímám, ti jsou blížtí těm apateistům, anebo jsou ti, kteří říkají, já mám předtím úctu, ale já jaksi do toho nemohu tím rozumem vniknout. Pak mezi těmi lidmi, kteří často i řeknou, já jsem ateista, tak v Čechách já jsem ateista a v Čechách a ve východním Německu znamená u mnoha lidí, já jsem normální, já jsem jako všichni ostatní, já nepatřím k nějaké zvláštní sektě lidí, že? Já o tom ani nepřemýšlím. Ale to není úplně ateismus, to je možná nevěra, a to je něco jiného než ateismus, než ta víra, že nic takového, co nazýváme slovem Bůh, není. Více u nás je to takový antiklerikalismus, neboli kritický vztah vůči církvím. Ti lidé o Pánu Bohu moc nepřemýšlí, ale to, co je štve, je ten jeho pozemský personál. Takže v Čechách více než ateismus je spíš ten antiklerikalismus, jo, který má samozřejmě svoje kořeny, svoje historické kořeny, to bychom dlouho o tom povídali samozřejmě, jestli mě na to budete chtít zeptat, tak o tomhle tom přednáším, o tom něco vím, ale takže je to taková ohromná škála. No a potom jsou tam ti lidé, kteří mají jakousi spiritualitu, to se také v té anglosaské sociologii náboženství je označují za spiritual but non-religious. Ti lidé, kteří říkají, já nejsem náboženský, v tom smyslu chodil do kostela, jak si se zcela stotožňoval s naukou některé církve, ale já vůbec nejsem ateista, vůbec nejsem materialista, já jsem spirituální člověk, ale já ten vztah k tomu transcendentu prožívám nějak jinak. No já si myslím, že tihle lidé jsou vlastně nejzajímavější, takže adresáty mých knížek, mých promluv nejsou ani tak, jak si ti věřící, kteří jsou zcela identifikovaní s těmi církvemi, jako tito lidé hledající. Jeden sociolog Robert Watnow řekl, on je zásadní rozdíl ne mezi lidmi věřícími a nevěřícími, ale mezi lidmi zabydlenými, dwellers, a hledajícími, seekers. Jo, i mezi těmi ateisty, nebo kteří se někdy označí za ateisty, jsou jak ti dogmatičtí ateisté, jako byl komunismus a jeho ideologie, ale jsou tam také ti lidé, kteří jsou také hledající. Jo? A stejně tak mezi věřícími jsou lidé, kteří jsou zcela stotožněni s tím učením církve. Buď to můžou být takový ti skutečně věrní, tradiční lidé, nebo někdy zase až jako lidé fanatičtí, bigotní a tak dále, ale i mezi věřícími přibývá počet těch, kteří se chápou jako hledající, jako ti, kteří, pro které víra není ideologie, ale je cesta, cesta na hloubku, cesta hledání. No to je něco, co má velikou tradici v křesťanství. Svatý Benedikt, zakladatel nejstaršího mnišského řádu, do svých pravidel, ty začínají, pojď mladý muži, budu tě učit hledat Hospodina. Takže sumou, já se nedomnívám, že jsme nejateističtější země. Já se domnívám, a jak si toto mohu vykázat, to není jenom subjektivní názor, já jsem se teďka účastnil jako hlavní ředitel takového velkého mezinárodního výzkumu o víře a přesvědčení nevěřících, těch takzvaných nevěřících. Jo, tak tam se, a potvrdil nám to, kde jsme v kontaktu s badateli v různých zemích, že těch lidí, těch přesvědčených ateistů není mnoho, že ubývá počet těch zcela identifikovaných s určitými náboženstvími, ale přibývá ta velmi široká a zajímavá škála lidí, kteří jsou mezi tím. A u nich se vlastně to kritické myšlení, skepse prolíná s určitým typem víry ve smyslu takové pradůvěry. Ja? A to je to slovo víra, se může odvodit od slova důvěra a věrnost. Jo? Takže je to něco jiného než ideologie nebo náboženské přesvědčení. Tak tohleto rozlišení jsem chtěl na počátku udělat.
Určitě tedy s tím slovem ateismus budu už od teďka více šetřit, protože se to zdá být jako velice nepřesný termín. Mm-hmm. Mě konec konců fascinuje, že někteří lidé, kteří jsou vyloženě odpůrci jakéhokoliv náboženství, tak potom slaví Vánoce, Velikonoce a vlastně dodržují takové ty hlavní náboženské rituály. Čím si to vysvětlujete? Je to prostě taková davová psychóza, že prostě jsme se tak naučili, že 24. si dáme dárky a už se nad tím hlouběji nepřemýšlí u tady těch lidí, nebo... Jo, tak tady bych taky zase rozlišoval, že mnoho těch lidí, nebo vlastně ta naše společnost je stále kulturně křesťanská. I ti lidé, kteří jsou nevěřící, dokonce kteří jsou ateisté, tak jsou ovlivněni křesťanstvím daleko víc, než jsou schopni si představit. Prostě tady nejsme na nějaké zelené půdě, neseme sebou dědictví u nás víc než tisícileté kultury. A kdyby teďka, jaksi nějakým mávnutím ruky nějakého čaroděje, zmizelo z našeho života a z naší kultury všecko, co sem přinesli církve a křesťanství, tak to vůbec nepoznáme. Že v té oblasti kulturní, tak si představte, že po takovém zásahu by prostě místo Hradčan tam bylo taková podivná architektura, takové spíš kasárny, nebyla by tam ta katedrála. Karlův most by byl zbavený těch soch, zmizela by celá ta nádherná církevní architektura Prahy, že ta Praha se úplně změnila. Teďka kolik knih by zmizelo z knihoven a tak dále. No a kdyby zmizelo i to, co křesťanství přineslo eticky do naší kultury, všechna ta přikázání a tak dále, a i to pojetí hodnoty člověka, a no tak to bychom se vůbec nepoznali. Takže mnozí lidé, kteří nepraktikují náboženství, jsou křesťany v tom kulturním slova smyslu. No a na to si někdy rozpomínáme při některých těch svátcích. Ovšem, jak jste říkala, slavit, slaví Vánoce, slaví Velikonoce. I to slovo slavit má prostě různé významy. Pro mě slavit Velikonoce v tom křesťanském slova smyslu znamená si uvědomovat, že tenhle ten čas se vztahuje k určitému příběhu, nesmírně dramatickému příběhu, velikonočnímu příběhu, který je popsán v evangeliích. No a slavit to znamená v těch dnech o těchto věcech rozjímat, přečíst si tu pasáž v evangeliu, navštívit bohoslužby, poslechnout si Bachovi, Matoušovi nebo Janovi Pašie nebo Dvořákovu Stabat Mater. To je křesťanské slavení Velikonoc. Ovšem to se týká u nás skutečně poměrně úzkého okruhu lidí. Mnozí lidé si pod tím představí, že už vůbec nebudou vědět, že ty Velikonoce nějakým způsobem jsou bytostně spojeny s křesťanstvím, ale spíš to budou vidět jako jakési jarní prázdniny, a jestli tam bude něco pseudonáboženského, tak spíš to bude takový odvar těch starých pohanských zvyků, to polévání a prostě ty rákosky a vajíčka a tak dále. Ale ten duchovní smysl Velikonoc skutečně se hodně vytratil. U Vánoc tomu není tak. Vánoce nejsou tak významné křesťanské svátky. Ty centrální křesťanské svátky jsou Velikonoce. Ovšem populárnější jsou ty Vánoce, kde přece jenom většina lidí ví, že nějak s tím Ježíšem a Ježíškem to souvisí. I když taky takovým hodně odvozeným způsobem. Ovšem to krásné slavení Vánoc, jak já je ještě znám, že vyrostl jsem v rodině sice nenáboženské, ale velmi kulturní, takže jsme opravdu ty Vánoce slavili, jako uvědomovali jsme si, o co tam jde. Jo, já vidím, že dneska prostě v našem okolí, a taky to byly krásné svátky,
rodinné, že ten jeden prvek, že prostě ten Kristus přichází do lidské rodiny, tak to znamenalo taky, že to byly svátky rodiny, svátky dětí, ale to se taky trošku vytrácí, spíš tam dominuje ta komerční věc, ano, na děti, ale na děti spíš, jak si jsou zahrnuty dárky a mnozí rodiče, kteří se o děti moc nestarají, tak je vlastně uplácejí tím, že zahrnují množstvím dárků. No a to, že to jsou svátky rodiny, což bylo opravdu to krásné na těch velikonocích po staletí, tak to se taky trošku vytrácí s těmi rozbitými rodinami, že mnozí otcové jsou o těch Vánocích vlastně strašně nervózní, protože neví, jestli mají přijít do své původní rodiny, kde už je jiný otec, nebo mají slavit s tou novou rodinou. No a nakonec řadu takovýchhle otců skončí v hospodě, kde se opíjejí. Že? Takže ten posvátný duch Vánoc do jisté míry vyvanul, ale já myslím, že je strašně důležité, aby tady byli lidé, kteří, i když třeba nejsou zabydleni v těch kostelních lavicích, vnímali ten duchovní smysl těch svátků, ale těch lidí skutečně není moc. To máte určitě pravdu. Já, když jsem se nad tím zamýšlel, tak souhlasím, že ani si neuvědomujeme, jaké všechny důsledky toho křesťanství dennodenně v našich životech bereme jako automatickou záležitost, ale vlastně to úplná samozřejmost není, jenom my, protože jsme nezažili nic jiného, tak už jako samozřejmost ty věci považujeme. Domnívám se osobně, že třeba jenom existence důchodového nebo zdravotního systému je bytostně založena na křesťanské myšlence pomáhat slabším, nemohoucím, že by vlastně měli být zdraví lidé solidární s nemocnými, nebo pracující lidé by nějakým způsobem měli pomoci lidem ve stáří. Dá se říci, že to jsou důsledky křesťanské etiky, křesťanského myšlení? Víte, abych tohle to napsal a podepsal, tak ještě chvilinku bych to třeba konzultoval s nějakým historikem. Já se domnívám, že ano, mám proto důvody, ale nejsem historik přesně toho, jak vznikl třeba důchodový systém a tak dále, ale už křesťanství od samého počátku, když vstupoval do římského světa, tak ty nejstarší památky říkají ti křesťané, oni vlastně nezahazují ty novorozence, kteří se jim nehodí, oni se starají o všechny ty své děti. Oni se starají o své staré a nemocné a to už to rané křesťanství rozvinulo tu sociální a zdravotní péči, jak bychom to dneska nazvali. Pravděpodobně první nemocnice v Evropě vzniká v diecézi biskupa svatého Bazila, který na území té své biskupské rezidence vytvořil řadu takových pavilonů pro nemocné, dokonce specializované na různé nemoci. Tam je pravděpodobně počátek těch našich nemocnic. No, existovaly samozřejmě křižácké špitální řády, které se zabývaly jenom tím, že poskytovali pomoc nemocným a nemocným poutníkům a kteří chápali ty své kláštery jako dům Boží, přičemž tím reprezentantem Krista tam byl ten nemocný a oni se o něj starali, jako by se starali o Krista. Takže tahle ta veliká tradice křesťanské charity, která je od těch nejstarších dob a prochází všemi staletím až do dneška, že jo, ty křesťanské charity, katolická charita, protestantská diakonie třeba se hrály obrovskou roli v té době covidu. Takže to jsou instituce a samozřejmě dneska i mnozí nevěřící třeba jsou strašně rádi, když přijdou do křesťanské nemocnice nebo hospicu, kde jsou ty sestřičky, které se celoživotně tomu věnují, pro které to není jenom nějaký typ práce od tehdy do tehdy, ale prostě zasvětili tomu život. Takže ano, tohle je jedna dimenze křesťanství, ta sociální péče, zdravotní péče a když lidé mluví o církvi, tak na tohle by skutečně neměli zapomínat.
Já když se zamýšlím nad tím náboženstvím, tak také rozlišuju lidi, kteří k tomu, že uvěří, dojdou v průběhu svého života v zásadě takovou rozumovou cestou. Ale domnívám se, že asi většina lidí, kteří jsou věřící, tak to mají vlastně skoro, bych řekl, zděděné od své rodiny. Když bych měl dát příklad, tak třeba, když se někdo narodí v Iránu, tak z 98% z něj bude muslim. Nebo když se někdo narodí v Peru, tak z 90% z něj bude křesťan. Dá se tedy do nějaké míry říci, že tu víru si většina lidí nevybírá nějakým rozumovým uvážením v průběhu svého života, ale že je vlastně předurčena tím, kde se lidé narodí. Víte, říct se to dá a platí to samozřejmě o značné části světa, ale tahle ta část světa, o které to platí, se zmenšuje. Protože dneska žijeme v globálním světě a to také znamená, že ty světy jsou určitým způsobem prostupné. My jsme kdysi s Martinem Kratochvílem natočili pro Českou televizi takový 18-dílný seriál o tom, jak se v tomto světě prolínají ta velká světová náboženství. A skutečně dneska málo kdo, tak ano, jsou to miliony lidí v některých kulturách, ale jsou ti, kteří prostě žádné jiné náboženství ve svém životě nepoznají. Ale tenhle ten počet těchto lidí se přece zmenšuje tím, jak ten svět je prostupný, jak ten globální svět přece jenom se tam ty kultury prolínají. Takže dneska to, že by člověk jaksi se narodil a nikdy se nesetkal s nějakou jinou výzvou, tak to už není tak obvyklé, jak to bylo třeba ve středověku, starověku a tak dále. Jo? Takže prostě v 19. století například křesťanské misie dosáhly v podstatě po celé planetě. Jo? Takže většina lidí je třeba s tím křesťanstvím v nějaké podobě konfrontována. Jo? A zase i ti křesťané, že dneska jsou konfrontováni s celou řadou jiných pohledů na svět a musí si volit. Takže i když se člověk v té kultuře narodil, já bych taky zase rozlišoval, když jste říkal víra, já bych rozlišoval mezi vírou a náboženstvím. Ano, člověk se narodí do náboženství, to je určitý typ kultury, ale víra, to je ten osobní vztah. No a ten se skutečně vytváří během života a taky prochází zpravidla nějakými změnami. Že člověk má nějakou dětskou víru, ale většinou v pubertě ji uroste. No a teďka je problém, jestli to jeho okolí, ta náboženství, církve, rodiče, učitelé, dovedou nabídnout také nějakou dospělou víru, anebo jestli ty lidi tlačí do té dětské, infantilní víry, které ti lidé prostě urostly. Jo, takže dneska o tom významný americký sociolog Peter Berger napsal knihu, kterou nazval Heretický imperativ. To slovo hereze od slovesa řeckého vybírat si. A říkal, víte, ve středověku byli ti heretici, ale to byla menšina těch lidí, kteří se nějakým způsobem odlišovali od té většiny, která prostě žila celkem neproblematicky v určité kultuře. Vždycky byli ti heretici a bylo jich málo. Dneska jsme prakticky všichni, přinejmenším v tom našem západním světě, v té situaci těch, kteří si musí vybrat. Jo? Těch, kteří najednou vidí, ano, vedle mě je člověk, který je muslim, v druhém poschodí je člověk, který je ateista, tamhle dole mají krámek Vietnamci a to jsou buddhisti, že? A jestli já se trvám v tom křesťanství, tak už to bude moje volba. Jo? A jsem konfrontován s jinými možnostmi. Takže to dneska už to není tak osudové, jak to bylo.
Přinejmenším v té naší části světa. To je určitě pravda. Já jsem se dočetl, nevím, jestli je to pravda, možná to budete vědět, že v průběhu lidských dějin se snad vyvinulo několik tisíc různých náboženství, že v podstatě každý kmen měl svoje náboženství, odpovídá to realitě. Ano, samozřejmě je zase otázka, že co nazýváme náboženstvím, o tom je celý obor religionistiky, že jestli některé věci jsou spíš jaksi obecně kulturní, spirituální, jestli jsou některé zvyky a tak dále, jo? Ale dobře, jako vím, co tím myslíte, a to je jistě pravda, jaksi ta náboženská pluralita tady byla vždycky. No a tím pádem, když je opravdu takové množství náboženství, jak si můžeme být jistí, že zrovna to naše náboženství je to jediné pravé, správné a že nevěříme prostě nějaké hlouposti, že nějaké jiné náboženství je správné. Jo. Víte, takovou matematickou jistotu samozřejmě mít nemůžeme. A tak je velký rozdíl mezi postojem, jak si mé náboženství je správné a jenom mé náboženství je správné. Víte, já spíš sdílím ten pohled, který sdílí řada filozofů náboženství, že náboženství jsou jako jednotlivé jazyky. Jo, a vy nemůžete říct prostě jako správná je angličtina, nesprávná je němčina. Jo, ty jazyky nějakým jiným způsobem vyjadřují velmi podobné věci. Vy můžete říct, že některé jazyky jsou rozvinutější, některé jazyky jsou primitivnější, některé jazyky mají složitou gramatiku, některé mají jednodušší gramatiku a tak dále. No, ale nemůžete říct prostě tenhle ten jazyk je jedině správný. Jo, takže ano, já si myslím, že je poctivé, když člověk se pro něco rozhodne a má proto jaksi promyšlené důvody, takže řekne, já věřím, že je to pravda, ale to neznamená, že k tomu řeknu jenom to je pravda. Jo? Ten vztah k tomu vlastnímu náboženství je spíš vztah lásky. Jo, jako když se zeptáte dítěte, jako která matka je nejlepší, tak to dítě řekne moje. A kdyby to dítě řeklo, no to víte, na každý matce něco je, tak to by bylo trošku divné dítě. Ja? A nebo když se zeptáte muže, která žena je nejkrásnější, tak řekne moje. A možná to není objektivně pravda, jo? Ale on tím vyznává ten svůj vztah. Takže my máme vztah. A nebo vztah se ta svá žena bojí. Tam je zase něco jiného. Jo, takže ano, já si myslím, že já jsem přesvědčen, že kdybych nebyl přesvědčen, že křesťanství je pravdivé, no tak jsem podvodník, když ho vyznávám a hlásám, ale to neznamená, že jak si tím říkám, že ty všechny ostatní jsou nepravé. Jestliže miluju Prahu, tak z toho nevyplývá, že musím tvrdit, že Paříž je špinavá vesnice, že? No, to je velice zajímavý pohled. Já možná bych se ještě chtěl zeptat na takový ten utilitaristický pohled, že zkrátka existují lidé, kteří si i vymyslí třeba vlastní nějakou podobu víry nebo nějaké energie nebo čehokoliv. A říkají, že prostě v to věří, protože jim to zlepšuje život. Řekněme, že třeba někdo věří v reinkarnaci, protože pak ten život má lehčí s tím, že ho nemusí trápit, když se stane třeba nějaké úmrtí v rodině, protože prostě ví, že tou smrtí to nekončí, že to je myšlenka, která mu prostě umožňuje žít tady na té planetě lehčeji. A jestliže tedy ta víra někomu pomáhá, byť ji můžeme považovat za nesmyslnou nebo falešnou, je to jakoby dobrá víra? Je to něco, co je správné? A nebo zkrátka, když někdo věří v úplný nesmysl, tak bychom ho z toho měli se pokusit nějak vyvést? Zase bych rozlišoval, jo? Kde je úplný nesmysl
A kde jsou prostě nějaké alternativy těch velkých světových náboženství? Ten postoj, který jste teďka nazval, tak přitom by většina křesťanů si nadskočila a řekla, to je takový relativismus a tak dále, pragmatismus. No, já bych chvilinku, kdybychom o tom debatovali, chvilinku bych dělal advokáta tohohle postoje, protože konec konců i Ježíš v Evangeliu říká, poznáte po ovoci, poznáte podle plodů jejich života. Jo, ne posuzujte lidi podle jejich světonázoru, ale podle toho, jak oni žijí. Jo, to je také to slavné podobenství, které poprvé u Bokáča, pak ho rozpracoval Lessing v Osvícenství, to podobenství těch třech prstenech, že ti křesťané, muslimové, židé, že jsou jaksi tři bratři, kteří od otce dostali prsteny a jenom jeden z těch prstenů je pravý. Oni neví, který z nich je pravý, ale ono se to osvědčí tím, že ten bude nejlépe žít. Takže tohle je filozofie zvaná pragmatismus, že jedním z otců pragmatismu byl velký zakladatel moderní psychologie William James. Vyznavačem pragmatismu byl i Karel Čapek například. A ten říká ano, že když posuzujeme nějaké náboženství nebo nějaký názor, dívejte se především na to, jaké faktické plody to v životě přináší. Jo, také psycholog, který mě velmi inspiroval, Carl Gustav Jung, říká, Wirklichkeit ist, was es wirkt. Jo, skutečné je to, co působí. Jo, podívejme se na to, jak ty věci působí. Takže v jistém smyslu, v tomhletom smyslu, jako je možné říci ano, když posuzujete nějaké náboženství, tak se nedívejte jenom na ty teorie, ale dívejte se na to, jaké plody to přináší. Ovšem nemůžeme to zase tak zvulgarizovat v takový ten jaksi naprostý relativismus, všechno je stejné a tak dále. Není stejné. Jo? Jsou náboženství, která jsou patologická. A teďka to neplatí, jakože můžeme říct, prostě buddhismus je správný, islám je nesprávný. Jo? I v rámci těch náboženství. Že? Já znám muslimy a židy, kteří žijí úžasně svůj život a někdy lépe než mnozí křesťané a naopak. Že jo? Takže uprostřed těch náboženství jsou lidé, kteří jsou fanatičtí, nesnášenliví, bigotní, ale uprostřed téhož náboženství také najdete lidi moudré, láskyplné, prosociální a tak dále. Takže jistě jako dívat se také na tu praxi, nejenom na ortodoxi, ale také na ortopraxi, ale zase nemůžeme říct, že všecko prostě všechny ty náboženství jsou jako na stejné rovině a záleží jenom na tom dosahu. Prostě jsou jenom na těch praktických morálních konsekvencích. Jo? Jsou některé věci, které jsou opravdu snužkou prokazatelných nesmyslů a to nebo omylů. Že? Jo, ale jako jistě, že i na základě těch omylů, Svědkové Jehovovi například, tak jako ty mnohé věci, které oni tvrdí, tak jsou prokazatelný omyl. Že? Třeba ten názor, že správné jméno je Jehova, tak to je filologický omyl, že to původní a tak dále, to je určitý způsob zapisování toho jména Jahve a tak dále. U těch náboženství, které mají hodně takový sektářský charakter, jako jsou třeba ti Svědkové Jehovovi, tak jistě, ti lidé jsou někdy velice obětaví, velice hodní, ale ten světový názor je do značné míry velmi uzavřený. Jo? Já vím, že po mé konverzi, když jsem se stal křesťanem, tak mě nějakou dobu velmi vytrvale navštěvoval jeden Svědek Jehovův a já chvíli jsem jako tak jako opravdu zapochyboval o té mé cestě a říkal jsem si, no bože, tak co já,
jako křesťan vlastně obětuju, že jo, tak já jako po mně se toho zase moc nechce, jo, já jako nějak slušný člověk jsem byl i předtím, že jo, teďka tak mám mít půst dvakrát ročně a takový velmi mírný, že mně se nic moc jako nezakazuje, jo, kdežto ten svědek Jehovův, ten nechodí do kina, nečte beletry, čte jenom Bibli, že jo, a tak dále, ten něco obětuje, jo, tak já vlastně, jo, tak mě do chvíli jsem to obdivoval, ale pak mě došlo, ten člověk si vlastně ten život strašně zjednodušuje, že se pohybuje v tomhletom uzavřeném malém světě, ale daleko vlastně statečnější a pravdivější je žít uprostřed tohoto světa, že ne spoután nějakými těmi přesnými pravidly a to rozhodování, to svobodné rozhodování je také náročná cesta. Takže bych varoval před těmi sektářskými mentalitami. No, některé typy náboženství jsou hodně sektářské, ovšem ten sektářský styl může vyvinout i katolík a tak dále. Jo. To není dáno jenom tou příslušností k tomu náboženství, ale tím stylem, jak to náboženství prožíváme. Když tedy bych se vrátil k té otázce ještě, tak jinými slovy, kdyby náhodou někdo prostě věřil třeba, že musí obětovat každý měsíc něco a dařilo by se mu v tom životě na základě toho dobře a on měl pocit, že to je díky tomu obětování, tak byť to nedává asi logický smysl, tak tím, že tato jeho víra mu v jeho subjektivním názoru zlepšuje jeho život, tak byste se k tomu netvářil zas tak úplně odmítavě. To, že tam nějaká víra je, vlastně byste hodnotil do nějaké míry, že může přinášet pozitiva, že to tomu člověku může zlepšovat život, byť teda samozřejmě asi to obětování není něco, co by fakticky mohlo nějak ovlivnit život kohokoliv. Tak ještě taky tady rozlišovat, jestli to znamená, že bude obětovat dítě, nebo jestli bude obětovat to, že bude jíst vepřové, ale takže záleží na tom, co obětovat a samozřejmě určitý typ oběti a askeze je zdravý, že člověk, který se není schopen něco zříct, tak málo kdy si vytvoří nějaký pevný charakter. Takže, ale přece jenom záleží na tom, co to je. Že? A takže asi takhle. Jaké to jsou ty celkové dopady, jestli ten člověk žije, a jestli to člověk nějakým způsobem vnitřně svobodný, jestli to člověk moudrý, laskavý a tak dále. Takže to možná je, nám vypovídá více o té jeho náboženskosti, že? Ale neodvozoval bych z toho názor ještě o tom náboženství jako takovém. Že? Něco je prostě náboženský systém a druhý způsob je, jak to konkrétní člověk žije. Pojďme možná od těch vyloženě náboženských otázek do takových, řekl bych, možná lehce konfliktních záležitostí nebo možná synergických záležitostí. Moc by mě zajímal váš názor. A to jsou otázky týkající se vesmíru. Já si vždycky říkám, že ten vesmír je skutečně nepředstavitelně rozlehlý. Mě to kolikrát navozuje až takový meditativní stav, kdy se snažím představit si, kolik vlastně existuje těch galaxií, jak se ten prostor kolem nás vytváří. A myslíte si, že v rámci toho obrovského prostoru je inteligentní život jenom tady u nás, nebo se vyvinul i někde jinde ve vesmíru a případně, jestliže se vyvinul i někde jinde ve vesmíru, má ten inteligentní život taky křesťanskou nauku, nebo se tam vyvinuly úplně jiné nauky a funguje ten systém zkrátka úplně odlišně?
Tohle je otázka, jejíž adresátem by mohl být Bůh, ne já. Já nejsem vševědoucí a nehraju si na to a to samozřejmě nevím, že? A je to něco, co je v kompetenci spíše vědy, ale také ne v tom smyslu, že by jaksi věda v nějakém okamžiku mohla dát hotovou odpověď. Ona je také na cestě, že ta situace, kdy věda hrála roli jakéhosi pseudonáboženství a chápala se jako něco, co náboženství nahradí, tak to byla taková dogmatická věda toho scientismu, pozitivismu 19. století, takový ten, ta materialistická věda, tak to zaplať pánbůh už máme za sebou. Věda je dneska daleko skromnější, právě proto, že ví, že je na cestě a že to, co nabízí, je soubor poznatků, ale ten se stále rozšiřuje, verifikuje, falzifikuje a tak dále. Čili věda je na cestě. Nemáme ji považovat za pseudo náboženství. Ta nám bude postupně dávat nějaké odpovědi, no a ty odpovědi také pravděpodobně budou za určitou dobu nahrazeny dalšími odpověďmi, tak jak se prostě věda vyvíjí v celých dějinách. Dokonce bych řekl, že kdykoliv nalezneme v rámci vědy odpověď na nějakou otázku, tak se vyrojí 10 dalších nových. Takže ta představa, která tady vlastně byla dřív, že jednoho dne už budeme všechno vědět. Ano, mně přijde, že s tím dalším... Prostě naivita. To byla naivita. A takového toho, když jste vědy dělal náboženství, a to dogmatické náboženství, to byl takzvaný vědecký světový názor, že jo, marxismu, leninismu, který nedopřával té vědě naprosto svobodu a vnucoval jí velice primitivní ideologii. Tak dneska zaplať pánbu tomuhle už asi snad nikdo moc nevěří. Takže vědy si vážíme, ale jako neustále otevřené cesty poznávání a někdo z nás není a já už vůbec ne v té pozici toho vševědoucího, který vám řekne, jako tady je také ještě někde jinde ten život, no inteligentní život a tak dále. Ta věda to dosud nezjistila, možná to někdy zjistí, ale to bychom hádali z křišťálové koule. Já rozumím tomu, že vlastně nedokážeme odpovědět na tu otázku, že nemáme poznatky, které by nám řekly, jestli jsme ve vesmíru sami nebo ne. Nicméně, vy jako člověk věřící, můžeme se bavit o tom, jestli věříte v to, že nejsme ve vesmíru sami, nebo naopak věříte v to, že jsme ve vesmíru sami, nebo to je úplně bezpředmětná otázka? Já myslím, že to spíš bezpředmětná otázka. Já osobně si spíš myslím, že možná ten život v té podobě, jaké tady je, jedinečný, ale je to jakási domněnka, kterou nemohu o nic pevného opřít ani vyvrátit. Moderní astrofyzikové ve své většině, ale také ne všichni, mají představu, že na počátku všeho nebyl Bůh, ale velký třesk. Že zkrátka z nějakého extrémně malého, extrémně hmotného a žhavého bodu vybouchl náš vesmír a ten teďka se pořád rozpíná a zvětšuje a tvoří už více než 13 miliard let. Možná, že to je taky vlastně do jisté míry nepředstavitelná myšlenka, ale chtěl jsem se ptat, kdybychom to provázali, tuhle myšlenku s tou vírou, mohli bychom říct, že ještě před tím velkým třeskem byl Bůh, který vytvořil ten velký třesk? Já bych rozhodně tenhle ten typ myšlení, jak si já osobně odmítám. Já si myslím, že bychom tady směšovali dva úhly pohledu na skutečnost, dvě perspektivy, dvě, řečeno s Wittgensteinem, zakladatelem toho lingvistického obratu ve filozofii, že jsou to dvě rozličné jazykové hry. Jo, ten popis náboženský a ten popis vědecký. Ty jsou skutečně
paralelní a nějakým způsobem ani se nevyvracejí, ani se vzájemně nepotvrzují. Prostě je to tak, jako byste položili vedle sebe hudbu a malířství. Jo? Dostanete téma války, tak si představíte obraz, třeba ty obrazy Gojovi, a vedle toho, já nevím, válečné rekviem od Benjamina Britna, jo? Co je pravdivé. Prostě ty o té válce vypovídají úplně jiným způsobem. Jo? Jiný způsob je hudba, jiný způsob je malířství, jiný způsob je vědecká analýza faktů a tak dále. Ale my nemůžeme říct, že to dlouhou dobu ta věda si, nebo ideologové vědy si osvojovali to, že ona má prostě ten patent na veškerou pravdu. To není pravda. Prostě ten umělecký popis není o nic méně pravdivý. Je jiný. Prostě nelze říct Benjaminovi není pravda. Jo, možná ten popis, kresby je bližší naší běžné zkušenosti, ale to neznamená, že je víc pravdí nebo méně pravdí. To jsou prostě různé popisy. Takže představa Boha, který se někde skrývá jako za těmi fyzikálními jevy, mi připadá dětinská. Prostě toto není, tito lidé, kteří říkají, že není Bůh, ale jako velký třesk, no tak z toho velkého třesku dělají Boha, to by byl pro ně ten jejich Bůh, takže já prostě se domnívám, že věda i ten náboženský popis, nebo umělecký popis, nebo filozofický popis, že to jsou různé druhy popisu, různé druhy, tak říkajíc, jazykové hry, jsou to různé perspektivy, všechny mají své oprávnění, to si myslím, že je veliký vklad té postmoderní doby, že uznává tu pluralitu přístupů, no a jako obohacujeme se navzájem. Tomu rozumím, že vlastně nemá asi smysl proplítat teda tu astrofyziku s tím náboženstvím. Přesto mi to ještě na chvilku dovolte tak činit. Nebudeme tedy odpovídat na otázku, co bylo dřív, jestli Bůh nebo velký třesk, ale přeci jenom teď tedy tady máme naši planetu, která se vyvíjí a v zásadě na základě těch našich poznatků můžeme dojít k závěru, že za poměrně dlouhou dobu nakonec naše slunce se promění v červeného obra, pohltí naši planetu, potom se samozřejmě bude dál ten vesmír rozpínat a za ještě nepředstavitelnější dobu bude v zásadě se docházet k tomu, že se budou rozpadat jednotlivé částice, potom vlastně v tom vesmíru ustane pohyb, protože už ty částice budou rozpadlé a bude jakási prázdnota. Jestliže ale existuje Bůh, tak proč by se ten náš svět, který tady kolem sebe vidíme, měl vyvíjet tak, že vlastně skončí úplnou prázdnotou, alespoň teda podle té vědy, která se může samozřejmě plést? Víte, já bych teďka řekl jedno vyznání, které považuji naprosto klíčové. Já nevěřím Boha, který by mohl nebýt. Bůh, který by mohl nebýt, by nebyl Bůh. Tohle je velice důležitá myšlenka, kterou je třeba hodně promyslet. Poprvé ji vyslovil velký středověký myslitel Anselm z Canterbury jako takzvaný ontologický důkaz boží existence. Já jsem velmi skeptický vůči těm všem metafyzickým důkazům boží existence, ale tady je jedna strašně důležitá věc. Je třeba rozlišovat mezi B
bytím a jsoucnem. Tohleto moderní filozofii nejlépe předvedl filozof Martin Heidegger, jeden z největších filozofů 20. století. Jedna věc je bytí, druhá věc jsou jsoucna. Jsoucna jsou kontingentní, nahodilá, jsou něco, co může nebýt. Bůh není jsoucno. Bůh není předmětné jsoucno. Bůh je bytí. Jestliže toto je to pojetí Boha, které vyznávám a které je opřeno také o hlubokou náboženskou tradici, Bůh není jsoucno, Bůh je bytí. Není ani nejvyšší soucno. Je bytí samo. A prostě tvrdit, že bytí není, je nesmysl. My můžeme mluvit o tom, jak si to bytí představujeme. Jestli to bytí má osobní charakter, nemá osobní charakter a tak dále. A říci, že bytí není, nejde. Bůh, který by mohl nebýt, by ten skutečně není, protože to je sám logický nesmysl. Jo, to bychom Boha považovali za nějaké partikulární soucno mezi soucny a každé soucno, které je svým způsobem kontingentní, nahodilé, tak to může nebýt. Bytí nemůže nebýt. Jestliže Boha nemyslíme v kategorii předmětných soucen, ale v kategorii bytí, pak je nesmyslné mluvit o tom, že Bůh není. Ale můžeme mluvit jedně o tom, jak to bytí zakoušíme. Jo? Ale to je poměrně složitá filozofická kapitola, ale doufám, že si rozumíme a i s posluchači. Možná teda mi dovolte přeformulovat tu otázku. Kdyby nastala situace, že v Boha by nikdo nevěřil, tak Bůh by tedy, jak to mu rozumím, stejně existoval. Byl by. Ono ještě rozlišuje se to slovo existovat, se většinou spojuje právě s těmi soucny a bytí je ještě trošku něco jiného, to existere, to vystupovat, ale to bychom se dostali do velký kapitol heideggeriánské filozofie, která je velice složitá. Ano, ale je to svým způsobem velmi abstraktní otázka. Že? Jedna je takový zajímavý způsob myšlení, já to rozebírám taky v jedné své knižce. Víte, v tomto smyslu je Bůh ten uběžník toho, vůči čemu jsou věci pravda. Jo? To, že tady spolu mluvíme, je pravda. To, že jsme tady dneska spolu mluvili, bude zítra pravda. To, že jsme tady spolu mluvili, bude pravda za 100 let. To, že jsme tady spolu mluvili, bude pravda za 2000 let, až nikdo nebude vědět, že existoval nějaký Halík, nějaká Česká republika a tak dále. Ona to bude pravda. Je? Vůči čemu je to pravda? Je? Takže tady, kdybychom Boha chápali jako ten úběžník, tak to je to, vůči čemu ty věci jsou. Ty všechny naše tvrzení se přece jenom vztahují k jakémusi předpokladu transcendentnímu. Je? A takže v tomto smyslu pro mě Bůh je tímto transcendentním předpokladem, ale právě protože je tak transcendentní, tak bychom se měli vyvarovat si ho představovat příliš infantilně. Dobře, pojďme se ještě zaměřit na něco, co asi taky nebudete nadšen, že to vytahuju, protože chápu, že ty mé otázky asi mohou působit trošku neznalé věci. Zastupujete ale, posluchače? Ale prostě mě to zajímá. Určitě. Všichni v průběhu života se prostě setkáme s tím, že nám třeba umře někdo blízký, že sami se vlastně tak nějak směřujeme s tou naší konečností, že také máme jistotu v tom, že jednou zemřeme. To je vlastně naše jediná jistota ještě s daněmi. Jde si nějak představit,
co se s náma bude dít po té smrti? Dává na to víra nebo náboženství nějakou odpověď, která by zase nebyla tak infantilní, že budeme na nějakém obláčku a hrát si tam na harfu? No, všechna náboženství dávají nějakou odpověď. Je třeba vědět, že ty odpovědi jsou obrazy, že jsou to metafory, že to není nějaký popis, protože tam skutečně nikdo nebyl a takže o tom vlastně nic nevíme. Cokoliv o tom řekneme, je projev naší víry. I ten člověk, který je přesvědčen, že po smrti nic není, tak je to jeho víra. Nemůže to nic opřít, nebyl tam. Takže nevíme, ani já nevím, ale ta víra je něco, co víra, důvěra, naděje, láska, že to jsou ty věci, které určitým způsobem tu hranici smrti přesahují. To, že filozof Gabriel Marcel řekl takovou krásnou větu, milovat znamená říct druhému, ty nezemřeš. Jo? Ta láska jde nějakým způsobem přes smrt. Láska je nějakým způsobem víc než smrt. Jestliže jsem někoho skutečně miloval, tak on nevypadne úplně z mého života. Jo? Takže ta naděje, láska, víra jsou způsoby, které překračují určitým způsobem tu smrt. Ovšem má to charakter naděje, nemá to charakter něčeho, co já můžu jasně dokázat. Všechny ty dokazování mně připadají trošku problematická, samozřejmě jsou tady jakési poukazy, že jsou tady mnohé ty výpovědi těch lidí z té klinické smrti, které se tak nápadně shodují a tak dále, ale já bych tohle to viděl jako nějaký možný poukaz, ale také to nevidím jako ten zdrcující důkaz, protože konec konců tohleto období jako mezi tím životem a smrtí ještě není ta smrt. Takže tam skutečně nikdo nebyl. Já se opírám o důvěru v Ježíše Krista, který řekl, já jsem vzkříšení a život, kdo věří ve mě, i kdyby zemřel, bude žít. Já tomu věřím, já mám důvěru, ale já to nemůžu nějak dokázat a odmítám si to jakkoliv představovat. Jo? Ale je to prostě jenom, aby ti materialisté si nemysleli, že tady mají nějakou výhodu, nemají. I ta jejich popírání posmrtné existence se opírá jenom o víru. Nějak to nemůžou dokázat. Jo? Takže já si rád vzpomínám takovou hezkou hru, která byly takový dvě dvojčata v těle matky a tak se tam bavili a ten jeden říká tomu druhému, že já si myslím, až se potom narodíme v tom porodu, jo, takže prostě budeme tak chodit po nožičkách a budeme říkat, prosím tě, jako to, co je to za nesmysl, že jo, tam někdo tam nebyl, že jo, tam žádný po porodu nic není, že jo, nikdo se o tam tať nevrátil, jako co tam. Říká, no já taky nevím, jak to bude jako možný, ale já myslím, že se máma o nás postará. Říká, ty věříš na mámu? Mámu nikdy nikdo neviděl. A ten druhý pot jako říká, no já jsem tak neviděl, ale víte, když se stišíš, tak někdy uslyšíš, jak zpívá. Jo, já si myslím, že my jsme v té situaci prostě toho plodu v tom těle matky. Tu matku nevidíme, nikdo z nás po tom porodu nebyl, jo, na tom druhém světě. No ale když se stišíme, tak možná trošku zaslechneme, jak ta máma zpívá. A máte představu, že po smrti to je lepší, stejné nebo horší, než je to teď tady? O tom je taková hezká teologická anekdota, jak dva mniši se sadili, nebo si slíbili, že ten, který umře dřív, tak se tomu druhému zjeví a řekne mu jako jenom jedno slovo. Jestli to na tom světě je stejné, jako tady, nebo jestli je to nějakým způsobem, jestli je to jiné, nebo jestli je to nějakým způsobem plnější. A jestli je to tedy aliter jiné, nebo totaliter
plnější. No, stalo se, ten umřel, druhému se zjevil, ale řekl mu dvě slova. Totaliter a liter. Úplně jinak. Totálně jinak. Jo, takže asi to bude nějak totálně jinak, ale... Že to ani nemá smysl porovnávat s tím, co teďka prožíváme. Nemá, myslím, že ne. No, k tomu se samozřejmě váže další otázka, jestliže tedy máme jistotu, že tady nebudeme napořád, asi má smysl tady získávat nějaké zkušenosti. Nevíme, jestli si je tedy budeme pak jednou moci odnést někam jinam, nebo jak to bude probíhat. Ale každopádně mnoho lidí určitě se zamýšlí nad tím, proč tady jsme, proč jsme vlastně do toho světa byli porození, teďka tady se tak vychováváme, chodíme do školy, hledáme v tom nějaký jako smysl, účel. Někdo ho najde, někdo ho nenajde, ale jaký to má smysl? Můžeme se bavit o tom smyslu života? Došel jste k nějakému přesvědčení, co je tím smyslem? Ano, jak dlouho může být ten náš pořad, protože lidi tohle hledají přinejmenším 2000 let, nebo mnohem víc než 2000 let a ještě nedali tu plnou odpověď, takže asi v rámci jednoho pořadu to nevyřešíme, ale dobře, dám počet ze svého přemýšlení o těch věcech. Můj velký učitel, filozof Jan Patočka, rozlišoval malý smysl a velký smysl, nebo nějaký potom absolutní smysl. Jo? To slovo smysl má mnohý smysl. Má mnohý význam. Někdy je to jako význam. Že? Má smysl to, že jsem sem dneska přišel a že tady spolu mluvíme. Tak když, co říkám, nějaký smysl a význam má. Nejsou to nějaké neartikulované skřeky, je zatím nějaký způsob myšlení. Když to bude poslouchat někdo, kdo neumí česky, tak to pro něj nemá smysl, že, co tady říkáme. Když to bude poslouchat člověk, který není schopen nějakého abstraktního myšlení, tak to pro ně také nemá smysl. Když to bude poslouchat člověk, který uslyší, tam bude mluvit Halík a ví o mě jenom z titulku Parlamentních listů, tak začne psát na ty podcasty, že ten ničem a tak dále. Nikdy bude mě nic nečetl, nikdy mě neviděl, ale už má na mě pevný názor daný těmi všemi disinformačními kanály, tak proto taky nemá smysl, aby to poslouchal. Jo? Jestliže je člověk přemýšlivý, který si klade podobné otázky, nemusí se mnou souhlasit, ale zamyslí se nad tím, co tedy říkáme, protože to má smysl. Jo? A má smysl taky pro mě, že jsem sem přišel a nestratil jsem zbytečně čas, nemluvili jsme do prázdna. Jo? Tak to je jeden způsob smyslu. Pak jsou samozřejmě stále ty větší a větší smysly. Smysl nějaké životní situace. Protože, a tam je důležité, my žijeme stále v nějaké situaci. Když vystoupíme z nějaké situace, vstupujeme do jiné situace. Ta situace vždycky má nějaké parametry, které si předem nemůžeme úplně do detailu představit a očekávat. Vždycky je tam něco nového. A potom je důležité, že každá ta situace má v sobě něco, co my můžeme zvládnout, co máme ve své ruce a něco, co nemáme ve své ruce. Každá ta situace je taky trošku jiná podle toho, jakou my připisujeme smysl. Jo, jsou dva lidi, leží v nemocnici, vedle sebe na jednom pokoji se stejnou diagnózou, jeden se snaží uzdravit, je naplněn nadějí, druhý rezignoval. Prostě to, jak rozumí smyslu té své situace, to se promítne i na tom, jak ta choroba bude vypadat. Jo? Takže všichni jsme, dneska žijeme v tomhletom složitém světě, že jo, plném prostě různých otřesů, válek, katastrof. Ale záleží na tom,
jestli to budeme chápat jako prostě absurditu, nebo jako něco, co nás zlomí, povede do prostě totálního pesimismu, deprese, budeme mít chuť si vzít život, anebo jestli řekneme tak ano, tak v téhle té situaci já se budu snažit těm lidem co nejvíc pomáhat, ty věci promýšlet, jo, hledat nějakou cestu, hledat ten smysl. Jo, tak to také bude nějakým způsobem stvárňovat. Takže existuje smysl různých životních situací, no jistě životu jako celku. Ten celek života, to si přečteme a tady já skutečně doufám, tady je to má víra, že jednou ten život budu moct vidět taky, až budu v té boží náruči a jaksi v celku. Jo? Já jsem několikrát viděl, jak se dělají v orientální koberce, třeba v Nepálu. Tak, tam, když se koukám na tu odvrácenou stranu, tak tam vidím ty uzlíky a to je vlastně trošku ošklivý. To je takový ty zmatené uzlíky, to není moc hezký. Je? A pak to ta žena obrátí, tam ten nádherný ornament. Jo? A já myslím, že v tom našem životě je to taky tak, jo? Že teďka vidíme ty uzlíky, tu složitost, že jo, těch věcí, ale že jednou ten pápu jako takhle to obrátí a najednou my uvidíme, jaký to mělo smysl, co jsme vlastně utkali. Jo? A v to pevně doufám, v to pevně věřím, v tom mám naději, na to se těším a doufám, že ty všechny malé uzlíky, které tady leckdy vypadají ošklivě a s kterými je velká námaha, takže budou součástí nějakého krásného smyslu plného vzoru. Jestli tomu správně rozumím, že zkrátka po smrti získáme uvědomění, které nám vlastně vysvětlí to, co teďka nechápeme. Jo, ten svatý Pavel říká, všecko, co tady vidíme, tak vidíme jenom jako v hádance, v zrcadle, v polosvětle, až potom to uvidíme tváří v tvář. Tohle to já pevně věřím. Jestli to bude jako v okamžiku umírání, jestli to bude až překročím ten práh, to opravdu nevím, ale já se na to těším, že uvidím, víte, Bůh je pro mě takový ten veliký kontext. Jo? To všecko, co tady prožíváme, ten náš život, i ten kus našich dějin, i tu přírodu, kterou máme okolo, to je takový fragment. Ale vždycky pochopíme smysl fragmentu, až když ten fragment vložíme do nějakého kontextu. Že jo? Tyhle ty všechny věci, co máme k dispozici, naše poznání, naše zkušenost, to jsou taky malý kamínky. No a jestli ty kamínky se vloží na to správné místo do té mozaiky, tak teprve pochopíme ten smysl. Jo? A pro mě Bůh je ten veliký kontext, ta veliká mozaika, v kterém ty jednotlivé fragmenty potom dostanou smysl. Já ho teďka nevidím, ale já v něj důvěřuju. To je zajímavé, že vlastně podobnou představu mám také a vůbec jsem nevěděl, že už se nad tím takhle někdo zamýšlel. Pojďme ještě další asi složitou otázku, kterou tady nevysvětlíme. Jak můžeme v životě spolehlivě rozlišovat dobro a zlo? Je to věc, která někdy je evidentní, ale ten život přece jenom přináší spousty rozličných situací a v některých těch situacích si najednou nejsme jisti, co je vlastně tím dobrem a co tím zlem a tápeme, jak se rozhodnout. A i když se pak rozhodneme, tak pořád se třeba vracíme k tomu rozhodnutí a přemýšlíme nad tím, jestli jsme se rozhodli správně. Je nějaká taková rada, která by nám řekla nebo pomohla v tom
vybírat mezi dobrem a zlem, nebo má vůbec smysl rozlišovat na dobro a zlo? A to samozřejmě má smysl a všichni to děláme, že? Protože jistě, že lidé rozlišují taky různým způsobem. Někdo rozlišuje, co pro něj bude příjemnější, co mu dá větší prospěch. Někdo rozlišuje podle toho, co mu jaksi dá určité uspokojení a tak dále. Že ta kritéria, podle čeho rozlišujeme, jsou různá, ale všichni nějakým způsobem rozlišujeme. No, já myslím, že jsme od Hospodina dostali k tomu určité orgány, určité pomůcky. Jedna je jistě desatero a veliká moudrost, která je v těch náboženských pramenech. Potom druhá věc, kterou k tomu nutně potřebujeme, rozum, zdravý rozum, že víra bez rozumu je nebezpečná, stejně jako jednostranná racionalita bez těch všech ostatních věcí také může být nebezpečná. No a potom se dostane takový zvláštní orgán, kterému se říká svědomí, a to je to, co jde s tím naším vědomím, že to conscience, conscientia, gewissen, že znamená, že to vědomí, to vědění ještě má něco, co ho doprovází, co jde s ním, to s vědomí. No a to je takový tajemný orgán. U některých lidí máme takový pocit, jako by jim byl vyoperován, ale já myslím, že je strašně důležitý, že patří bytostně k člověku. No a to je ten vnitřní hlas, že, který mu říká, hleď, tohle nedělej, tohle udělej, tohle si udělal špatně, tohle si udělal dobře. A že člověk má to svědomí kultivovat. Je to něco jako máme nějaký smysl pro krásu, jako máme, já nevím, hudební sluch nebo smysl pro humor, že jo, tak to jsou věci, které nějakým způsobem asi každému člověku jsou v nějaké podobě dány, ale člověk to taky musí kultivovat, že pěstovat. Já myslím, že to svědomí také člověk musí kultivovat, no od toho tady máme, že právě ty prameny, že jako je ta Bible a tak dále, máme nějaké moudré lidi, s kterými můžeme hovořit, můžeme se nějakým způsobem podívat na zkušenostech druhých lidí skrze literaturu, drama a tak dále, tak taky nějak vidíme tu optikou těch druhých lidí, tak to všechno může kultivovat to naše svědomí, aby nebylo, jo, protože jsou taky nemocná svědomí, jsou nemocná jsou takzvaná skrupulantní svědomí, kde člověk vidí vinu všude, i kde není, že to příliš úzkostlivé svědomí, to je taky nemoc svědomí. A potom někdo, kdo má to gumové svědomí, kterým si omluví všechno, to je taky špatně, že? Takže je třeba to svědomí neustále vychovávat. No a k tomu slouží všechny tyhle ty věci, které jsem vyjmenoval, a taky taková praxe, které se říká meditace, to, že se člověk nejlépe každý den večer, a když to nebude každý den, tak aspoň občas, se prostě zastaví a tak si jako promítne ten svůj den, ten svůj týden, ten svůj rok, ten svůj život. A teďka si to projde ještě jednou. Jo? Říká si tak, jak pak se asi na to dívá Pán Bůh? A tam nemůžu mít představu nějakého trestajícího, zlostného Boha. Tam jako asi je to spíš ta představa toho milujícího otce, jakou nám představil Ježíš. A někdo, kdo miluje, kdo všechno ví, tak ho nějak poprosit, aby mě trošku ukázal, aby mohl trošku vystoupit nad sebe, nad tu svoji malou perspektivu a podívat se jakoby v jeho světle na ten svůj život. To je ta meditace. Jo? Tahleta praxe mě třeba pomáhá jako se podívat hleď na nějakou, to si tady si prošel nějakým obdobím, že tam si s nějakým způsobem choval, myslel si, že jsi jako výborný. No a když se na to podíváš ještě jednou,
tak vidíš, že jsi tak moc výborný nebyl. Jo? Nebo naopak, že se dívám na nějakou situaci, to byla strašná prohra, to je tragédie, měl bych to všecko zabalit. A když se na to podívám ještě jednou, to je to relektýr, že přečíst to ještě jednou, tak najednou vidím, ano, ono to mělo nějaký smysl. Ono mě to něco naučilo. Jo? Takže si myslím, že tohle je ta výchova svědomí a že to je strašně důležitý orgán. A když jsem pozoroval třeba nějaké politiky teďka, tak si mě dám, tomuhle člověku se snad podařilo úplně odoperovat to svědomí. Ten to tam vůbec snad nemá. Jo? Ale já myslím, že tu kvalitu, hloubku, důstojnost člověka zakládá právě to, že má nějakým způsobem zdravé svědomí. Někdy se stane, že po čase si pamatujeme nějaké události úplně jinak, než se ve skutečnosti staly. A když potom takhle si rekapitulujeme svůj život, tak ale vlastně nerekapitulujeme to, co se skutečně stalo, ale to, jak jsme to vnímali. I za tohoto předpokladu, ale je správné si teda promýšlet, jak jsme tehdy vnímali to, co se kolem nás dělo. Určitě, určitě. Potom jsou i takový zajímavý jako neurologický studie a tak dále. Já jsem několika neurologů o tom mluvil, jak se vyvíjí ta paměť a tak dále. To je samozřejmě jedna věc, ale pak je taky taková zvláštní zkušenost, že se vám v určitém věku se vám vracejí ty vytěsněné věci. To je hodně popsáno, že vlastně ve stáří najednou se vám otevřou vzpomínky, který jste vytěsnili. Já to, a dokonce takových jako obrovských detailů, jo, mně se to stává jako v těch posledních 7 letech najednou si dovedu představit prostě prostředí, kde jsem vyrůstal jako kluk, kde jsem chodil k babičce, úplně se mě vybaví vůně toho domu. Jo, a to bylo něco, co jsem měl dlouho vytěsněné. Takže ta lidská paměť je, to je úžasné, úžasné téma. A když už jsme mluvili o těch obrazech Boha, tak pro mě jeden obraz Boha je, že on je taková ta úžasná paměť, do které se všecko zapisuje. Do které se zapisuje i každá naše myšlenka, každý náš čin. Tam je to nějakým způsobem uloženo. To je pro mě víc ta představa věčného života, než že budeme sedět někde na obláčku, mrkat na nárfu. Tak ta představa jsme uloženi v nějaký úžasný vesmírný boží paměti. Tam to všechno je. A z té paměti to může být také vyvoláno. Tak jako si prostě z paměti počítače si vyvolám nějaké věci. Tak to je jedna metafora, že samozřejmě to metafora, jsou to obrazy, ale nemůžeme pracovat bez obrazů, bez fantazie. Když se nám nějaká vzpomínka vybaví, myslím, že automaticky máme tendenci věřit tomu, že se to tak skutečně stalo, že ta vzpomínka musí být pravdivá. Ale je tomu tak skutečně vždycky? Nebo možná si ten mozek s námi tak trošku hraje a jenom nám vytváří iluzi, že tehdy se tohle takhle stalo. Určitě, o tom jsou ty studie, které jsem, jak se zmínil okrajově, rozmlouval jsem s odborníky na tohleto téma, ale nebyl bych schopen to teďka jak si neurologicky vysvětlit, ale skutečně existují takové ty cenzury paměti, že hodně o tom psala psychoanalýza Freud a tak dále, že ty vytěsněné věci do nevědomí, které se vracejí po nějaké té latentní fázi a tak dále. To by byla samostatná kapitola, ano. Ale já si myslím, že taky existuje přece jenom jakási ta technika meditace, která určitým způsobem dovede odstínit ty zkreslení a dostává se víc jako skrze to zkreslené, vytěsněné, překonává tu cenzuru a více objeví tu pravdu. Jo? Protože a je to právě takový ten dialog s tím svědomím. Jo?
někdy si nechávám, jako taky, když se dívám na nějakou situaci ve své minulosti, tak jako vstupuju do dialogu. Živě si to představuju a vstupuju do dialogu s tím mým svědomím a někdy najednou se mě vrhne na to určitý nové světlo a vidím to nějakým způsobem jinak. Ano, takové zážitky taky mám. Někdy se v životě vyskytnou takové situace, že člověk na ně třeba reaguje až s odstupem času, ale první ty reakce, které ho napadají, jsou potom, když si to víc promyslí, řekněme špatné, zlé, možná by vedly i ke špatnému konci. Je už to samotné vlastně problém, že člověka napadne něco, co by nebylo správné udělat, byť to neudělá, nebo je rozhodující až to, že prostě tu špatnost neudělá, byť ho napadla? No, tady teologie rozlišuje mezi pokušením a hříchem, že jako to, že člověk je vystaven pokušení, že ho mnohé věci napadají, to je zcela přirozené. Že. Ale o toho má tu svoji svobodnou vůli, jestli k tomu pokušení, k tomu nápadu přisvědčí nebo nepřisvědčí. Že? Ty mnohé věci nás skutečně napadají. Carl Gustav Jung říkal, ano, to je už to slovo Einfall, že ten nápad je to, že mě něco napadne, přichází to jakoby zvnějšku. Tohle to krásně ilustruje stará anekdota z doby komunismu, že proč nosí policajti obušek, aby se ubránili, kdyby něco napadlo. Jo, takže člověka leda co napadá a je to přirozené, měli si toho leknout, že i toto jsem já, všechny ty věci ve mně, že v tom podvědomí, nevědomí, to, co zaléhá do hlubin mé duše z reklam, z televize a tak dále. To všechno v nás nějakým způsobem je. No ale od toho máme ten rozum a svědomí, abychom přece jenom nebyli jenom hříčkou těch věcí a jestliže žijeme nějaký duchovní život, no tak víme o nějaké hlubině, víme o nějaké schopnosti od těch věcí mít určitý svobodný odstup, no a dát hlas tomu, co je to nejvnitřnější v nás. A kdybych to otočil, někdy nás napadne něco dobrého, ale nakonec v nás vítězí lenost a tak to neuděláme. Je to vlastně v pohodě, protože nedělat nic to nikomu neuškodí, ale na druhou stranu mohli jsme někomu pomoct a nepomohli jsme. Je to přinejmenším škoda a je to taky jeden z těch hříchů, že i v katolické mši se na začátku říká vyznání. Vyznávám se, že často hřeším myšlením, slovy a skutky a nekonám, co mám konat. To je taky hřích, to opominutí dobrého. Jo, lidé často říkají, jo, nemusím chodit nějaký zpovědi, když já jsem jako nikomu neublížil, jsem nic zlého neudělal. No ještě aby, že jo. To je jako kdyby člověk, který dostal zadání, aby postavil zeď a nic nepostavil a tak se obhajoval. Já jsem prostě ty cihly neházel lidem na hlavu. No ještě aby, že jo. Ale nejde o to, že neházel, že nikomu neubližoval, ale co udělal dobrého? Postavil tu zeď nebo ne? Jo? Takže tady, jestliže jsme neudělali, co jsme měli udělat, jestliže jsme opominuli řadu příležitostí a možností, tak je to náš hřích, je to naše vina, samozřejmě. A jak člověk pozná, že to udělat skutečně měl, protože ten život je vlastně neustálým bojem o čas, bych řekl, kterého máme určitě všichni nedostatek. A tak zkrátka někdy už člověk nemá sílu, i když by věděl, že by bylo dobré to udělat, ale už nenajde tu sílu to udělat. Tak zdrojem té síly je opravdu ten duchovní život, že člověk má vést
duchovní život. Součástí víry a náboženství je spiritualita. Duchovní život je ta kultura vnitřního života. To je ta modlitba, že lidé si pod modlitbou představují, že budou odříkávat nějaké básničky, nebo že je to nějaká metoda, jak Boha přinutit, aby splnil má přání, že tak já jsem se modlil a tady jsem Bohu předložil, co má udělat, a když to neudělal, tak neexistuje, že to je přece naprosto absurdní. To bych si nedovolil k někomu říct, hleď, tady přesně uděláš to, co jsem si teďka objednal, když to neuděláš, tak neexistuješ. Takže jako ta modlitba je spíš o toho, abych já se zamyslel, stišil a hledal to Boží přání a snažil se to Boží přání splnit. Jo? A ptal se, co je to Boží přání, co je ta Boží vůle. To není něco, co je úplně evidentně na povrchu. Jo? K tomu potřebuje právě tu kulturu meditace, to zamyslet se hlouběji, stišit se. Jo? A to je ta kultura duchovního života. No? To je jedna taky z těch smyslů života a velmi důležitý, že rozvinout ten vnitřní život. To je to, čím se taky odlišujeme přece jenom od věcí a zvířat. No a kdybych ještě to trošku zesložitil, tak jsou rozhodnutí, která můžou jít úplně proti sobě a různí lidé by je považovali stejně obě dvě za správná, respektive jedna část lidí by považovala to jedno za správné a druhá část lidí to druhé za správné. A jak tedy nakonec víme, co je správné, když se můžeme vlastně přiřadit k té i oné skupině. A těžko to rozhodneme, jestli to je to dobro, nebo to druhé je to dobro. Nevíme, nemáme dostatek dat, aby jsme to byli schopni vůbec verifikovat. No, o toho je taky ta víra v Hospodina a to, že si můžu ulevit, že já nejsem Hospodin, jo? To je ta známá anekdota, pravděpodobně se to stalo, jak ten Jan 23., když krátce po volbě najednou se v noci jako probudil s nějakým problémem a říkal, jo, tak no, tak to já půjdu za papežem, ten to vyřeší, nebo si uvědomil, že on je papež. Strašně se toho lekal, že a potom slyší takový ten Hospodinův hlas, hleď, Jeníčku, neber se tak vážně. Jo? Takže ta víra v Hospodina je také to, že my se nemáme brát tak vážně. Já prostě nejsem Hospodin, já nejsem všemohoucí, já nemůžu všecko vyřešit, jo. Já jsem jenom tvor, jo, dělám, co můžu. Já mám na svém nočním stolku takový hezký nápis. Dostal jsem kdysi krásnou knížku Děti píší Pánu Bohu. Jo, děti dostali ve škole takový úkol, napište každý nějaký dopis Pánu Bohu. Jo, krásný dopisy jsou tam a nejhezčí je ten, a to je takový moje životní motto. Nějaký chlapeček napsal, Pane Bože, dělám, co můžu, tvůj Franta. Jo, a to je moje životní filozofie, když se ve 4 hodiny ráno probudím, zděsím se, co mě ten den čeká, jo, kolik úkolů, kolik rozhodnutí, kolik věcí a Pane Bože, dělám, co můžu. Jo, nesmím dělat méně a nemůžu dělat víc. Jo. A nevím přesně, v některých případech skutečně nevím a musím se rozhodnout, jo, no tak prostě podle mého nejlepšího vědomí a svědomí udělám, co mám, ale já nejsem Bůh a tohle po mně nikdo nemůže chtít, jo. Já dělám, co můžu. Asi nemá smysl se snažit dosáhnout v životě dokonalosti, protože to stejně nejde. Ano, jo, po mnohé věci se máme snažit, ale musíme vědět, že prostě ano. A to je skutečně taky ta víra v Boha. Jako já nejsem Bůh, jo, to je jeden z aspektů a důsledků mé víry v Boha, že já skutečně nejsem Bůh, já si nemůžu hrát na Pána Boha, nejsem vševědoucí, nejsem všemohoucí, no a to je něco, čemu se říká pokora. A to je jedna z největších cností, které máme a
Jako jestliže usilujeme o moudrost, a já jako filozof miluju moudrost a usiluji o moudrost, ale zároveň jako to musím spojit s tou pokorou. Bůh je moudrý. Já jsem na nějaké cestě. Pane Halíku, určitě bychom si mohli povídat takto ještě velice dlouho, nicméně náš čas se nachyluje, už jsme ho i překročili, proto bych se chtěl jenom na závěr zeptat, je nějaké poselství, nějaká myšlenka, kterou byste chtěl našim posluchačům sdělit na závěr? No, děkuji všem posluchačům, kteří netrpěli nás tak dlouho poslouchali. A, no, abych se vrátil k tomu, co jsme před chvíli říkali. Zkusme všichni dělat, co můžeme. Zkusme všichni oživit sobě svědomí, neposlouchat prostě to, co nám říkají ideologové, co se říká ve světě, jak se to dělá, ale snažme se naslouchat tomu nejvnitřnějšímu hlasu v nás, no a dělat to nejlepší, co můžeme. Nemůžeme dělat víc, ale nesmím dělat taky míň. Moc krát vám děkuji za tato moudrá slova. Já taky, naschledanou. Naschledanou. Podcast Offline Štěpána Křečka najdete v podcastových aplikacích anebo také na YouTube BH Securities. Nezapomeňte nás odebírat, abyste nepřišli o žádný nový díl.